Nevíš, co rychle připravit k jídlu, když hubneš? Zkus tuhletu letní rychlovku plnou bílkovin a svěží chuti. Navíc z toho můžeš rovnou udělat velký kotel. Tak sleduj. Hrášek dej do mixéru spolu se šťávou z citronu, solí a částí rikoty. Rozmixuj do hladka a dej stranou. V pánvi na přepuštěné másle orestuj cibuli a pórek, pak přidej hrášek, fazole, citronovou kůru, sůl, pepř a zeleninový vývar nebo vodu. Vmíchej rozmixovaný hrášek. Na talíři potom ozdob zbývající rikotou, citronovou kůrou, solí, pepřem, mátou, no a zakápni extra panenským olivovým olejem. Recept vyšel samozřejmě připravit i s klasickými těstovinami nebo ňoky. No ale já jsem místo nich použila máslové fazole, které jsou také zdrojem sacharidů, ale trošku komplexnějších a výživnějších a obsahují spoustu bílkovin i vlákniny. To je ten zásadní rozdíl. Tak si toho neboj a vyzkoušej to. Pro více zdravých a jednoduchých receptů nás nezapomeň sledovat a dej mi vědět, jak ti tenhle ten zeleninovo-luštěninový pokrm chutnal. Je to výborný.